15 minut a dívej se, jak jsi vysoko. Nevím. No. Thank you.
to aj pronesie. Ja? To by to zahodil. Thank you.
Ještě jak jsme vystupovali, že třeba si to odfotit. No to Luba fotila, ale bylo to zamčený, vidíš. Bylo celý. Tak to bylo dobré. Kdy? 20.
Thank you.